Tak my jsme už vlastně skoro připraveni, za týden vyrážíme, poletíme přes Panama City do Hondurasu. První den nás čeká seznámení s kolegy z univerzity, kde budeme mít seminář o naší práci a našich plánech. Snad navštívíme i typovou lokalitu toho potenciálně asexuálního baziliška, který má žít přímo v hlavním městě. A pak už vyrazíme na naši okružní cestu po lokalitách bazilišku rodu Lemanctus a budeme se snažit získat jejich vzorky. Zajímá nás vlastně, jak jsou bazilišci variabilní, zda existuje asexuální populace a z nazbíraných vzorků také zjistíme, jak vznikla. Jestli vznikla nakřížením různých druhů, anebo má jiný původ, ta jejich zvláštní asexuální způsob, ten jejich zvláštní asexuální způsob rozmnožování. Tak bude to asi dobrodružné, protože bychom měli být na pěkných místech v národních parcích, kde ale není téměř žádná infrastruktura, ale budeme mít honduraské průvodce, kteří to tam všechno znají. Takže se těšíme a držte nám palce, ať získáme hezké vzorky.